De facto bez této regulace bychom vůbec, když to řeknu hodně jednoduše, by se s námi nikdo nebavil. V roce 2021 jsme měli na CoinMarketCapu 20 000 kryptoměn a dneska jich je tam 26 milionů. Máme tam jasně dané limity, tak aby jsme to riziko neměli možnost zvýšit, i kdyby to bylo jakoby sebe víc lákavý. A vlastně umožňujeme těm investorům měsíčně vkládat i vybírat prostředky. Vítejte v Brand Stories, speciálu o investicích a lidech, kteří hýbou světem biznisu a peněz. A dnes s Tomášem Pacaltem a Jakubem Helešicem z Dopamin Investments. Pánové, vítejte v Brand Stories. Dobrý den. Dobrý den, děkujeme. Mě to nedá, ale musím se na začátek zeptat, jaká investice nebo kdy vám krypto naposled zvedlo dopamin, Tomáši? To je dobrá otázka. Tak dneska je středa, jestli dobře tuším, tak v sobotu určitě. A při jaké příležitosti? Byl dobrý víkend, našel jsem 2 coiny, které se hodně pohly, takže dopamin určitě vylítl. A co vám zvyšuje dopamin, Jakube? No, u mě převažuje spíš kortizol teda, ale teď poslední událost, která mi teda nakonec zvedla ten dopamin, bylo, když vlastně po té likvidační kaskádě se ukázalo, že naši strategii to vůbec nějak nevlivnilo a že jsme dokázali vlastně kompletně ochránit ten kapitál investorů, tak to byla pro mě taková jako velmi pozitivní zpráva, která mi udělala radost. Tak k tomu se za chvilku dostaneme. Na začátek, Tomáši, pojďme k věci. Jak vznikl Dopamin Investment? Co vám na trhu chybělo? Jaká byla ta motivace zatím? Tak motivace byla vlastně taková, že na českém trhu jsme nepozorovali nějaký produkt, který by nějakým způsobem komplexně nacházel pokrýval tento kryptosegment a nějakým způsobem tam pokryl všechny příležitosti, které v dnešní době ten kryptotrh nabízí, protože po tom vývoji, kterým si prošel, se poměrně dost institucionalizuje a snažíme se tam zkrátka z něj dostat to nejlepší. A dokázal byste jednou větou popsat, co je Dopamin Investments? Nemusíte zacházet do strategie, k té se za chvilku vrátíme, ale co to je, když se vás někdo zeptá třeba Dopamin Investments je fond kvalifikovaných investorů, který dělá svoji práci nejlíp, jak může a snaží se poskytnout investorům co nejvyšší výnosy s co nejmenším rizikem. Jakoby mě zaujalo na vašem webu 2 věci, na které se potřebuji doptat, protože jim úplně tomu nerozumím, nejsem odborník na krypto. Co znamená, že ten fond je regulovaný? To se ptáte velmi dobře, protože to je otázka, na kterou by se měl zeptat každý investor a já se často na těch jednáních setkávám s tím, že investoři bohužel tomu to úplně nerozumí a nechápou to. Takže ten fond jako takový se skládá z několika nezávislých subjektů, které dohlíží na ten fond a které vlastně zaručují tomu investorovi, že to, co se v tom fondu děje, takže se skutečně děje, že ty výsledky, které vykazujeme, takže jsou pravdivé, že ty aktiva, která tam máme, že tam skutečně jsou. Zkrátka, když bych to řekl, tak zvyšuje to bezpečnost a transparentnost pro investory a je to dáno tím, že vlastně ten fond není, jak jsem řekl, jako fond jako takový, ale skládá se z fondu, je tam nezávislý administrátor, který vlastně investorům vykazuje pravidelně hodnotu aktiv, je tam auditor, je tam právě ten regulátor, kterému se pravidelně zasílají výsledky toho auditu a pokud bychom nesplňovali všechny ty zákonem dané podmínky, tak přijdeme o licenci. Zkrátka, ještě takhle zapomněl jsem ještě na nezávislého direktora fondu, který dohlíží na to, že všechny ty procesy v rámci toho fondu jsou správně nastaveny. To znamená, že pokud ten investor vloží k nám prostředky, tak má jistotu, že je další, vlastně jsem jmenoval 4 subjekty, které jsou na tom fondu zcela nezávislé a které dohlíží na to, co se v tom fondu děje. A jak je těžký, jak je náročný ten proces získat tu regulaci, nebo jak to probíhá, jak dlouho to trvá? Je to, řekl bych, v tom našem segmentu, který je stále mladý a ty regulace donedávna nebyly moc dobře jakoby vytvořeny nebo de facto neexistovaly, tak to byl velmi komplikovaný proces. Z toho důvodu my jsme vlastně začali s neregulovaným fondem, což byla tady Česká 15 podle ZISIFu, což je vlastně
je to fond na principu SRO, kde vlastně není žádný nezávislý dohled. Je to určeno spíše pro nějakou skupinu investorů jako obchodních partnerů, přátel. To znamená, nedoporučoval bych obecně jako investorům investovat do těchto neregulovaných entit. A vlastně ta transformace na tu plně regulovanou entitu tak trvala déle než rok. Nákladově se bavíme o milionech korun, to znamená i to, že je ten fond regulovaný, tak je nějakým způsobem signál pro ty investory, že ten, kdo to dělá, to myslí vážně, že podstupuje jakoby tu časovou a finanční investici pro to, aby vytvořil tu vhodnou, bezpečnou a transparentní strukturu. A jaké třeba nové možnosti vám to otevřelo, že jste se stali regulovaným fondem? De facto bez této regulace bychom vůbec, když to řeknu hodně jednoduše, by se s námi nikdo nebavil. Nikdo, myslím, institucionální investory, fondy fondů a investory, kteří jsou skutečně jako kvalifikovaní a mají vhled do toho investičního prostředí. A druhá věc, co mě na tom webu zaujala, nebo obecně na vaší společnosti, je, že sídlíte na Kajmanských ostrovech. Můžete mi osvětlit, proč? Ten důvod je jednoduchý. My jsme samozřejmě tím, že jakoby jádro toho týmu jsme tady z České republiky, tak jsme původně řešili samozřejmě možnost založit ten fond tady v České republice, ale bohužel taková možnost není z toho důvodu, že ta legislativa na to v České republice není připravena. A není to jenom o legislativě, ale je to právě i o těch subjektech, které jsou na ten fond navázány, což jsou ten nezávislý administrátor, direktor, regulátor. A nikdo tady vlastně v České republice není schopný tyto služby zaštiťovat v oblasti těch digitálních aktiv. Proto jsme zvolili Kajmanské ostrovy, které jsou, řeknu, top 1 destinací právě pro fondy, které jsou v oblasti digitálních aktiv. Vlastně přes 70% všech fondů celosvětově, které se na tento segment zaměřují, jsou na těch Kajmanských ostrovech. A často panuje u těch investorů trošku taková obava, že to zní jako nějaký daňový ráj, jako taková jako nedůvěryhodná destinace, tak tam bych rád uvedl, že z pohledu těch Kajmanských ostrovů se bavíme opravdu o destinaci, kde platí britské právo, kde jsou jasně daná jakoby pravidla, jednoznačný dohled. A vlastně když se podíváme na nějaké hodnocení, ať už Ernst & Young nebo Deloitu z pohledu rizikovosti jednotlivých jurisdikcí, tak ty Kajmanské ostrovy jsou na úrovni Německa, České republiky, zkrátka jako vysoce rozvinutých zemí. A i z pohledu třeba Spojených států, tak velká většina bank, insurance companies, pojišťoven a těchto subjektů, tak mají, jakoby jsou zastoupeny právě na těch Kajmanských ostrovech. Hedžových fondů a kryptofondů jako takových. Tomáši, můžete mi osvětlit jako člověku, který s kryptoměnami má nějakou svoji osobní zkušenost? Taky jsem si něco nakoupila a prodala. Jak se mění to investování do kryptoměn za tu dobu, co tady vlastně s námi kryptoměny jsou a jak do toho zapadá ten fond? Tak když to jenom rychle proběhnu tou osou, tak někdy v roce 2017, 2018 a dřív to byl taky jako velmi divoký západ. Potom v roce 2021 jsme tam začínali vnímat jako nějaký první přístup, jakoby, no, vstup institucí. No a potom následně během jakoby toho roku 2023-2024 už tam plně začali velkou jakoby taktovku nad tím trhem přebírat ty ETFka. To znamená jako velké investiční společnosti, jako je BlackRock, což je největší investiční společnost na světě. A můžeme, jako obecně se říká zjednodušeně Wall Street, tím pádem ten trh se už jako velmi začal zefektivňovat a institucionalizovat a v tu chvíli už tam není tolik jakoby příležitostí pro to koupit nějaký jako random coin a vydělat na něm násobky, že cokoliv jsem držel, tak vyrostlo na násobky, ale už se tam objevují jenom ty menší dílcí příležitosti, které už vyžadují jako určitou expertízu a určitou specializaci na jednotlivé ty segmenty, které se tam jako postupně tvoří. A když to ještě jako v jednoduchosti shrnu, tak třeba v roce 2021 jsme měli na CoinMarketCapu 20 000 kryptoměn a dneska jich je tam 26 milionů. Jenom tak jako pro připodobnění, jak těžký je najít jako a oddělit zrno od plev dneska versus minulosti. 26 milionů různých jako druhů. Tak, přesně. A dřív to bylo 20 000. Zajímavý. A jaké jsou vaše osobní zkušenosti, které do toho fondu přinášíte? Já, jestli můžu říct za sebe, tak jde o to, že vlastně ten fond je nějaká strukturovaná entita, jejíž cílem je právě tomu investorovi pokrýt i ta rizika, která vlastně sám jako jednotlivec podstupuje nebo která není schopen jakoby úplně
plně ošetřit a je to právě díky nastaveným procesům uvnitř toho fondu, které vychází nejenom z té regulace, ale i třeba na mé straně z předchozích zkušeností z budování jakoby biznisu v IT a kybernetické bezpečnosti. A jaké máte vy zkušenosti? Za mě jsou to zkušenosti především jako ze světa financí, investic a potom ze samotného kryptosvěta, ve kterém jsem byl v podstatě jakoby odkojený od samého začátku. Jsem tam byl od roku 2016, takže jako v těch raných začátcích prošel jsem si vším a mám tak jako nacítěno, kam se pohybujeme, jak se to vyvíjí a snažím se to propojit celkovým náhledem na ten jako makroekonomický pohled a celkový ten svět financí. A taky jsem se dozvěděla, že jste uspěli v soutěži WSOT 2024. Můžete mi vysvětlit, o co se jedná? Nebo to je váš osobní úspěch? Povedlo se nám to jako v čele se mnou a s naším týmem tam poměrně uspět. Vyhráli jsme ten ročník v roce 2024. Jednalo se o to v jednoduchosti, že v tu chvíli nějakých 80-90 tisíc traderů mělo nějakou počáteční balanc, počáteční stav účtu. Jejich cílem bylo za měsíc zhodnotit tu balanc jako maximálně, jak jen to šlo. Za to byly přiřazeni jim body a nám se to povedlo v těch tržních podmínkách, jaké byly a v tom, jak byl ten trh nastaven jako nejlíp. A daří se vám to i pro vaše klienty? Snažíme se o to maximálně. Mythbusters. Tomáši, jaké panují mýty na trhu okolo obchodování s kryptoměnami, a které byste mohl vyvrátit? Mýty, které bych mohl vyvrátit, tak myslím si, že hodně investorů, jelikož právě si zkrátka prošlo nějakou tou mánií v těch letech 2017, 2021, tak se spálilo, protože kupovalo nesmyslné projekty, za kterými jakoby nic nebylo a nebo se často chytili do podvodů, které jako s kryptoměnami často neměly ani nic společného, byly to jenom nějaké ponzi schémata a od toho jako se v nich vzbudil nějaký pocit, že kryptony jsou rizikové a celkově i ty větší, že hodně kolísají a je tam jako riziko, ale přesto, kdo ten trh zná víc, tak ví, že tam existují příležitosti, které jako to tržní riziko nenesou a jsou poměrně jako v porovnání s tradičními financemi mnohem zajímavější, ať už jakoby tím úrokovým výnosem, no, zkrátka tím zhodnocením, které nabízí. Já si to můžu doplnit, tak vlastně my se setkáváme s tím, když jednáme s investory, vlastně když se bavíme o nějakém našem cílovém zhodnocení mezi 20 až 40%, přičemž jsme teď vlastně od května se nám podařilo připsat plus 32,5%, vlastně bez jediného negativního měsíce, tak z pohledu těch investorů často je takový ten mýtus, že to musí být hrozně rizikové, anebo že na tom trhu musíme využívat páky nebo nejrůznější jakoby velmi rizikové obchody, ale ta realita je taková, že vlastně my jsme nezaznamenali jediný negativní měsíc právě díky tomu, že většina těch našich strategií je takzvaně tržně neutrální, to znamená, jdou tam najít příležitosti, jak vydělat peníze, které jsou zcela nezávislé na těch tržních pohybech. Tak se pojďme na tu vaši strategii podívat detailněji. Můžete mě tím, Tomáši, provést jako člověka, který jako tomu nerozumí dál než jako nákup a prodej kryptoměny? Ano, pokusím se. A trošku vím, jak funguje Bitcoin, nebo jak vznikl, ale tak jako všechno. Když jsme tu strategii sestavovali, tak jsme se právě dívali na člověka, který jakoby chce z toho, nebo který by přišel na ten trh, měl o tom nějaké povědomí a snažil by se z něj vytěžit maximum. A koukali jsme na to, co ten trh nabízí. Jsou tam příležitosti, co se týče nějakého jakoby zhodnocení v decentralizovaných financích, což jsou jednoduše řečeno jako decentralizované banky, které mají určité protokoly, což můžeme připodobnit ke spořícím účtům, který nabízí poměrně solidní výnos a často jsou bezpečnější než nějaké jako menší investiční banky nebo tak, když jako to přežijou, protože jsou zajištěny nebo zabezpečeny de facto tím kódem, jsou všechny ty kontrakty, které tam uzavíráte, jsou na blockchainu a nejsou nějak jako změnitelné nebo napadnutelné a tam ty výnosy často, jelikož ještě ta arbitráž s tím trhem tradičních financí neproběhla, tak jsou jako třeba 4-5 násobně vyšší, než jako vy můžete pozorovat v běžném světě. A to je ta část strategie,
strategie, která je tržně neutrální u nás a obsahuje ve fondu nějakých 40 až 50% dle toho, co zrovna trh nabízí. Potom tam máme kryptoměny, co se týče jako Bitcoin a další menší asety, které tvoří jenom určitou 10-15% alokaci a vstupuje se do nich jenom ve chvíli, kdy ta příležitost opravdu za to stojí, dojde k nějakému razantnímu propadu a vnímáme, že ty aktiva jsou zajímavé ohodnocena a netvoříme na sebe tlak tak, aby jsme je trvale drželi. To znamená, za ten rok může ta situace nastat jednou, dvakrát, třikrát, nebo vůbec nemusí, ale tím, jak tu strategii máme nastavenou a máme tam další část, která tvoří nějaký stabilní výnos, tak na nás není daný tlak a neděláme v tomhle potom žádné chyby. A jak rozhodujete o tom, do čeho investovat a jak to držíte pod kontrolou? Na to máme jasně daný proces, protože náš fond je plně regulovan, tak to musíme mít popsané jakoby ve stanovách, kdy víme, jakoby za jaké okolnosti se k čemu můžeme rozhodnout. Máme tam jasně dané limity, tak aby jsme to riziko neměli možnost zvýšit, i kdyby to bylo jakoby sebe víc lákavý, když to tak přeženu. Takže tam máme jasné dané procentní omezení pro jednotlivé alokace, ať už jsou to i ty stabilní strategie, tak tam řešíme tam zkrátka riziko jako systémové, kdyby nějaký protokol spadl, řešíme tam ale i riziko tržní u těch částí, které investují jako do samotných kryptoměn nebo bitcoinu, nebo je obchodují, kde zase máme jako jasně daný maximální pokles, maximálně dané riziko, aby to tu naší strategii neovlivnilo. A máte nějaký příklad, třeba kdy vaše strategie obstála v nějakém období, kdy jsme si mohli v médiích přečíst, že kryptoměny padají, že Bitcoin klesá, tak jakým způsobem vlastně vy dokážete tohle vyvážit? Určitě máme tady příklad jeden konkrétní 11.11.2025, kdy došlo za poslední dobu jakoby k největší likvidační kaskádě za celou dobu kryptoměn. Bylo zlikvidováno celkem 19 miliard dolarů v napákovaných pozicích. Pro porovnání za doby covidu, toho covid crashe to bylo 1,6 miliardy a potom ještě během dalších stresových eventů v době jakoby propadu kryptoměn to bylo třeba 3-4 miliardy, že teďka jsme několikanásobně převýšili tenhle propad objemem a my jsme žádným způsobem jako nezaznamenali nějaký negativní performance s tím, že naopak nějaké protokoly u nás na tom ještě jakoby vydělali a nám se naskytla právě možnost doplnit ty pozice nějakých těch kryptoaktiv, které pro nás byly v tu chvíli zajímavě valuované, takže jsme na tom v podstatě mohli jenom vydělat. Takže to je jakoby asi jako nejaktuálnější případ. 11.11.2024? 25 tenhle rok. Vlastně to je pár dní nazpátek paradoxně došlo 11. října. k takové situaci. Nám ten čas byl říkám špatně, jo, 11, já říkám takže, špatně. Takže to bylo října, ještě vlastně v tenhle měsíc. Fuck up. Můžete nám, nebo se podělit s našimi posluchači o nějaký moment, kdy se vám něco naopak nepovedlo? Kdy mě osobně třeba se něco nepovedlo, historie, je to takové jako poučení a hodně i podle toho zkoumám ty tradery, který by třeba se k nám chtěli připojit do týmu. Takže takový jako malý hint pro ty, kteří to poslouchají a napíšou mi třeba potom. V roce 2018 jsem přišel v podstatě téměř úplně o všechno, protože jsem nedobře řídil rizika a zkrátka ten trh altcoinový byl jako velmi rizikový v tu dobu, ještě mnohem více rizikovější než je dnes a já jsem stále dokupoval, až jako z toho v podstatě nezbylo nic, protože většina těch kryptoměn třeba odepsala 99%. A to bylo takové jako pro určitou tu moji část jako obchodní docela jako poučení a vrylo se mi to hodně do paměti, jako doslova jako vrázka na mozku a od té doby už jako s tím rizikem pracuji naprosto jinak a nemyslím si, že jako nějaký trader nebo jako fond manažer nebo obchodník je jako vnitřně kompletní pro to tuhle práci dělat, pokud si to opravdu nezažije, protože to je věc, kterou si člověk
musí zažít naživo a nedokáže, může si to 100krát přečíst v nějaké knížce, nějaké poučce, ale pokud si to neprožije, tak to tam prostě není a nebude se podle toho chovat v budoucnu. Jakoby když vybíráte lidi k sobě do firmy, oceníte, když takovouhle zkušenost za sebou mají? Určitě je důležité, aby se z ní ponaučili. Přesně tak. Ale to není, tím nechceme nikoho nabádat, aby teď zlikvidoval svůj tradingový účet proto, aby mohl s námi v budoucnu pracovat. To paradoxně člověk, kterého tahle likvidace čeká, tak určitě nesleduje podcasty, ale zběsile kliká na nějaké burze zrovna. Dobře, pojďme k těm samotným investorům. Jakoby pro koho je ten váš fond vhodný? Jak moc vlastně musím třeba o tom světě kryptoměn vědět, abych se mohla zapojit? A jaké jsou třeba nějaké vstupní podmínky? Tak ta investice k nám je vhodná, je teda zejména určená kvalifikovaným investorům, je vlastně limitovaná tou minimální výší, která je dána regulací na $100,000. A de facto to, co my nabízíme, je nějaká expozice do toho trhu kryptoměn, kdy vlastně každý, kdo by chtěl téhleté příležitosti využít a navýšit výkonnost toho svého portfolia bez nějakého výrazného zvýšení volatility, tak může tu příležitost využít, ale jak říkám, jsou to hlavně, říká se jako high net worth individuals, to znamená jako bohatší jedinci, fondy fondů a instituce, přičemž mezi takové jako z těch jakoby individuals, tak jsou to zejména třeba majitelé firem, kteří ať už aktivně podnikají, mají nějaké přebytky, které investují, nebo prodali už firmy a jakoby jenom se starají o své portfolio, můžeme říct jako rentiéři. A často jsou to i třeba lékaři, právníci, jako většinou velmi vzdělaní a úspěšní lidé ve svých oborech. Já vím, že jste říkali, že to riziko tam je malé, že není tak jakoby velké, jak se může zdát, jak kdyby si člověk například jako obchodoval s těmi kryptoměnami sám za sebe. Ale pro koho vlastně se to hodí, jak velkou část toho jeho majetku by takováhle investice měla tvořit? To je možná spíš otázka na Tomáše jako portfolio manažera. Tak jo, v dnešní době, kdy ty kryptoměny ten kryptoměn trh a ta strategie se do určité míry nekoreluje s těmi dalšími investicemi, které v tom portfoliu mám jako celku, tak se doporučuje od 5 do 10% alokace jakoby celkového svého majetkového portfolia investičního alokovat do tohohle sektoru. A je to už jako běžně daný princip, který, jako na kterém fungují jako různé privátní fondy a fondy kvalifikovaných investorů jako různě v zahraničí a v Americe. Já jsem schválně dával dotaz chatu GPT a dokonce mi doporučil snad 17%. Ale tam je velmi důležité zvážit, vlastně opravdu pochopit, do jaké formy té investice vstupují. To znamená, my se bavíme o tom, že převážná většina toho našeho portfolia je opravdu tržně neutrální, že to není o tom, že má člověk vzít 10% svého kapitálu a nakoupit si, nevím, Dogecoin. No tak jako pokud si popsal jakoby chatu složení našeho portfolia a tu strategii, tak jako chápu, že si dovolil dát víc, jako pokud by to bylo do samotných kryptoměn, tak bych v dnešní době od 1 do 3% možná by to nebylo ani jakoby pro mě dostatečně jako rewarding, jako tam jako do tohohle vůbec jako jít. Takže co se týče pro tu strategii, jak je nastavená, tak určitě jako těch 15% by se dalo. Takže mít $1 milion je ideální. Být jako člověk, který má volný milion a rozvrství si to mezi další věci. Nemusí ho mít úplně volný, může ho mít samozřejmě v dalších aktivech. Ono se říká mimo nemovitost, ve které bydlí. No jo, ale bydlí. Škoda. Jak potom funguje ten vstup a ověření toho investora? Ten proces je velmi jednoduchý tím, že vlastně máme administrátora, je to americká společnost Formidium, která se stará o bezpočet těch fondů, tak mají velmi dobře vychytaný ten proces toho onboardingu, všechno probíhá vlastně online, to znamená člověk u nás na webových stránkách nebo může nás kontaktovat přes kontaktní formulář, tak si vyžádá informace, znamená smlouvu, private offering memorandum, což jsou zjednodušeně obchodní podmínky toho fondu, přečte si vlastně veškeré ty detaily a potom vyplní své osobní údaje u nás na portál, tomu vygeneruje smlouvy, které může elektronicky podepsat. Po podpisu té smlouvy tak vlastně přichází vklad prostředků k nám na účet, a to buď na bankovní účet, nebo přijímáme i vlastně stablecoiny.
a potom převodu, kdy jsou vlastně připsány ty prostředky na účet fondu, tak k nejbližšímu prvnímu dni v měsíci, kdy dojde vlastně k přepočtu NAV, to znamená čisté hodnoty aktiv v tom fondu, tak jsou mu vydány investiční cenné papíry toho fondu, které se právě od této hodnoty odvíjí. Dále vlastně se už o nic nestará, jenom sleduje vývoj toho portfolia, který mu pravidelně na měsíční bázi reportujeme a de facto kdykoliv může požádat o výběr a vlastně k nejbližšímu zase prvnímu dni v měsíci dojde k přepočtu hodnoty té jeho akcie a jsou mu převedeny prostředky na jeho bankovní účet. Takže tam není nějaká minimální doba, po kterou tam ty prostředky musí mít vložené, nebo nějaká doba, kterou doporučuje? Nelimitujeme to a je to z toho důvodu takhle. Doporučujeme samozřejmě investiční horizont 3 až 5 let, ale nelimitujeme to, protože máme měsíční likviditu a vlastně umožňujeme těm investorům měsíčně vkládat i vybírat prostředky a důvod, proč jsme to tak zvolili, je i ta transparentnost, kde vlastně všechna ta aktiva, která my držíme, tak jsou ohodnocena na základě tržních cen a jsou téměř okamžitě likvidní. Takže je to i jakýsi jako signál pro ty investory, že opravdu to, co tvrdíme, že v tom fondu je, ten výkon, který děláme, takže skutečně ty prostředky se tam nachází a kdykoliv vlastně požádají o jejich výplatu, tak je jim to umožněno. Vy jste zmínil už dříve výnosnost toho fondu, že je někdy mezi 20 a 40%, což je, troufám si říct, výrazně víc, než kolik nabízí jako klasické investiční fondy. Jaké tam jsou poplatky? Jak fungují ty poplatky pro vás? Poplatkovou strukturu máme danou, řekl bych, jako standardní, to znamená 2% management fee a 20% success fee s high watermarkem. To znamená, že vlastně prakticky musíme performovat a doručovat ty výsledky, abychom na tom vydělávali. Tak. Že 20% success fee s high watermarkem znamená co? To znamená to, že vlastně pokud ten investor vloží prostředky a my, teď řeknu obrazně, ze 100 000 uděláme 200 000, tak si z toho vezmeme pouze 20% z toho výnosu a dokud nepřekonáme tu nejvyšší dosaženou hodnotu, tak si nic nebereme. Jde o to, že pokud by ten high watermark nebyl, tak vlastně bychom brali poplatky i z volatility a de facto... Trh by se propadl třeba, vaše investice by se vrátila zpátky na $100,000, pak byste se vrátili zase na $200,000, kdyby ten trh vyrostl a my bychom se vzali znovu $20,000. A Tomáši, jaké jsou dlouhodobé cíle toho fondu, kde vidíte, že bude třeba za pár let? Dlouhodobé cíle je především diverzifikace, konzistentní výnos za co nejmenší volatility a dosahování a pokud možno využívání těch asymetrických příležitostí, které se na tom trhu vyskytnou, které se můžou vyskytnout 1, 2krát, 3krát za rok. A když to zjednoduším, asymetrická příležitost je příležitost, která když riskujete třeba 1%, tak vám může přinést 10%. A to jsou právě ty příležitosti, které se tam budeme snažit jakoby jenom vyzvednout, najít a tím zkrátka zvýšit tu výnosnost. Jakoby, co je pro vás takový osobní cíl, kdy si řeknete, no tak takhle jsem to chtěl, teď se nám to povedlo? Tak tím mým cílem je, abychom stále si drželi tu nejvyšší možnou kvalitu a doručovali ty výsledky, které investorům slibujeme, s tím, aby vlastně nás ta práce pořád bavila a pořád jsme si udrželi tu schopnost agilně se přizpůsobovat těm tržním podmínkám, protože ta dnešní doba je natolik turbulentní, že to je vlastně to jediné, co nám zaručí dlouhodobý úspěch, je, že budeme schopni ve firmě udržovat, řekl bych teď mi vypadlo to slovo, tu kulturu takovou, že se budeme schopni přizpůsobovat neustále tomu trhu a díky tomu na něm dlouhodobě být úspěšní. Jak říká Kuba, no, ta agilnost je jako velmi důležitá, protože dnešní doba je mnohonásobně zrychlená oproti tomu, jak to bylo dřív. A je to vidět i jako na mladších ročnících, že pro ně je to extrémně těžký vlastně jakoby fungovat téhle doby, protože všechno hrozně rychlé. A to samé je to i na trzích a my zkrátka nesmíme jakoby nějak sveřepě, hloupě jakoby lpět na něčem, co se jako změní, ale musíme se jako přizpůsobovat tomu a jak se říká, be like a water. Tak vám děkuju za rozhovor a přeju vám víc dopaminu než kortizolu. Děkujeme. Děkujeme.